Super kousek, Matěj. A teď si na řadě ty, Mario. Teda to je vysoko. Je. Vždyť skáče až do nebe. Bylo to úžasné, ale měli bychom ten balón chytit. Rychle. Dřív, než ho odnese vítr. Zapni svoje zrychlovače. Raději si pospěš. Blíží se k řece. Mamo. Matěj, jak přesně plánuješ dostat Mária dolů? Počkej, pokud balón sestřelíš dolů, tak si Mario ublíží. Musíš ho dostat dolů pomalu a jemně. Hele, tady letí Mia. Promiň, Mio. Ale Matěj potřebuje, abys mu pomohla zachránit Mária. Nemůže se dostat z horkovzdušného balónu. Musíme do balónu naložit ty těžké kameny. Postupně jeden po druhém. Hodně štěstí. Neboj se, Mario. Za chviličku budeš zase na zemi. Super, funguje to. Jejda, balón ale míří přímo k moři. Rychle. Sežeň Martina, třeba ho dokáže chytit. Jubi! Martine, máme pohotovost. Potřebujeme tě na pláži. Mario je v tom balónu. Musíme ho chytit dřív, než spadne do vody. Mario, budeš muset skočit. Doufám, že přistaneš přímo na Martinovi.
Krása. Dobrý úlovek, Martine. A skvělá týmová práce, kamarádi. Teď si můžete jet zase hrát do skateparku. Ale opatrně. Dávejte pozor, kdyby okolo zase letěl nějaký balon. Co pak to je, Michale? Láhev? Podívej se, co je uvnitř. To vypadá jako mapa k pokladu. Podívej, tady je Marek. Ahoj, Marku. Podívej se, co jsme s Michalem našli. Vypadá to jako mapa k pokladu. Říkáš, že bychom ho měli zkusit najít? OK, hon za pokladem začíná. Zajímalo by mě, co se asi skrývá tam, kde je nakreslený křížek. Cestu nám blokují tyhle sudy. Zkusíme je odtlačit pryč? Tak, jdeme na to. Buď opatrný, Michale. Ale ne, všechny sudy se řítí dolů. Utíkej, Michale. To bylo těsné. Naštěstí se vám podařilo utéct. Možná byly ty sudy v cestě schválně. Každopádně pokračujeme dál. Tohle by mohlo být to místo označené na mapě křížkem. Vsadím se, že poklad je uvnitř jeskyně. Ale ne, další léčka. Nedokážete se dostat ven? Musíme sehnat pomoc. Zavoláme Matěje. Ahoj, Matěji. Máme potíže. Michal s Markem vyjeli na lov pokladu, ale chytili se do pasti a teď se nedokážou dostat ven. Tamhle jsou, podívej. Někdo nastražil past, aby se nedostali do jeskyně. Jdeme na věc. Podívej, tady je Mario. Možná bychom ho mohli požádat o pomoc. Ahoj, Mario. Berou. Matěj jede pomoct Markovi a Michalovi. Vydali se na lov pokladu, ale chytili se do pasti. Musíme je zachránit. Pomůžeš nám? Výborně. Vzhůru do akce. Všechno už je v pořádku, kluci. Matěj a Mario přijeli na pomoc. Mario, nadzvedni tu síť a Matěj ji odtlačí pryč. Krása, zvládli jsme to. Možná bychom se měli držet pohromadě. Co kdyby tu byly další léčky? Podívejte. Co to je? Počkat. Marek má podezření, že to nebude jenom tak. Máš pravdu, Marku. Nad truhlou je spousta kamenů. Určitě nás zasypou, když se dostaneme k truhle. Jedině, že by...
Mario, máš s sebou ještě rybářský prut? Marek má nápad. Co kdybys ho použil k vylovení truhly? Těsně. Zkus to znovu, Mario. Zvládli si to. Zaberte, kluci. Musíme pěkně spolupracovat. Teda, to bylo ofous. Měl jsi pravdu, Marku. Byla to další léčka. Jej, Damane, zlaté mince. Tohle je opravdový poklad. Akorát jedna pro každého z vás. Je čas vrátit se zpátky domů. Skvělá týmová práce, kamarádi. A na viděnou zase příště.